Strana 10 slovní úloha 3b. Nyní se budeme zabývat touto slovní úlohou, kterou si přečteme. Vojta ujel na kole za 3 dny 63 km. První den ujel 25 km, druhý a třetí den ujel stejný počet kilometrů. Kolik kilometrů ujel Vojta třetí den? Tak na to si uděláme krátký zápis. U Vojta ujel. Tak, na to si musím vzpomenout při odpovědi, ale důležitá je informace za tři dny 63 km. Takže za tak tady bych zapomněl. Tři dny 63 kilometrů. První den ujel 25 km. Takže tady je to napsáno první den, ale když to chci napsat pomocí číslice, takže ne jedna den, ale první den. To, ta tečka znamená první. První den. Kdyby tam nebyla, tak bych to četl jedna den. Ale chci to číst. První den 25 kilometrů. a druhý a třetí den stejný počet kilometrů, takže ne dva den, ale druhý a třetí den a tam bylo stejně. Stejně. Tak, vezmu si pravítko, hezky přiskočilo, potrhneme a teďka uvažuji o tom, že si to ještě nějak trošku znázorním. Takže já využiju to pravítko. Tak a teďka tady si udělám takovou cestu, jako kdyby jel ten Vojta. Tak vyjel a za ty tři dny ujel 63 km. To je ta leta. Teďka jel ten první den, ujel 25, dejme tomu, že je tady ta. 25 km. No a jestli já se mám dostat k třetímu dní, tak musím asi nejdříve zjistit, kolik mu zbývalo po Ujetí toho prvního dne, tak jak to zjistím? Jednoduše, když od toho celku 63 uberu ten první den, minus 25. Takže to se rovná 63 bez 20, 43 bez 5, bez 3, bez 2, 38. Tak, teď vím, že tady druhý a třetí den ujel 38 km, ale z toho mého zápisu vím, že druhý a třetí den ujel stejně. Čili tuhle tu část musíme rozdělit na dvě stejně velké části, dejme tomu takhle. A když to rozdělím, rozděluji na dvě stejně velké části, takže 38 děleno dvěma. Tak a teďka dělím, no to je mimo obor malý násobilky, takže malou násobilku dvou znám do 20, takže to si to rozdělím na 20 a 18, 20 děleno dvěma je 10, 18 děleno dvěma je 9, takže 19. Takže tohle by bylo potom 19 a tohle by bylo také 19. No a my jsme se zajímali tady, kolik kilometrů ujel Vojta třetí Den. Vojta ujel třetí den 19 km. Kontrola, výborně. Tak, to byla úloha B. Na úlohu C, pokud budete chtít, se můžete podívat na dalším videu.